Takže čus lidi, já vás vítám u dalšího dílu z Minecraftu, prostě díl druhý. No a dneska se vydáme do té kejvky, jak jsem vám sliboval. Tak jdeme na to. Dneska jsem si vyrobil torčky, takže uvidíte. Teda v minulém díle jsem si vyrobil torčky. Pavouk. A ještě kostě. A kostě netrefí se, he. Sakra, ous. Promiňte za lagy, menší lagy jako je. Oh, teďka tady jede soused zrovna autem, tak já se vám za to omlouvám. Opravdu se vám omlouvám za to, južiš, zase nějaký skeleton, pane bože. Já bych ještě mi povraždil. Tak, je po kostěj. Tak teďka se vydáme do té kejvky teda prozkoumat. Hop torčku. Hop torčku. Tak. Hop. Hop. Tak. No, je to docela velký. Ale nikam to moc nevede, jak tak koukám. Ježíš, nemůžu tam vyjít. No, nevím teda opravdu, o čem bych vám si... jsme si mohli povídat. No. Tak. Co bych vám mohl říct? No. Mohl bych vám říct, že ještě s reperem a ještě s jedním kámošem tak plánujeme točit multiplayer. Bude to nějaké Spillbone Caves, to jsou takový ty mapy, jak tam dobíjíte dungeony, získáváte vlny a tak dále. No, tak doufám, že se vám to bude líbit. Jinak mám tři odběratele. Moc s tím spokojený nejsem, ale jako doufám, že ještě budou další. No. Ach, o čem bych měl mluvit? Nevím. Jinak 5 lajků mám, za to jsem spokojený. No. Doufám, že ty lagy teda už nejsou tak hrozný dneska. Trochu jsem si to přenastával. Takže by to mělo být dobrý už. No. Tak jdem hroubit. Torčku. Jej. No, co bych vám mohl říct? Mohl bych vám říct, že teďka jsem na chatě zrovna. Takže jakoby točím videa na chatě. Takže tam nemám přístup k internetu. Takže ty videa nebudou vycházet teďka tak často. Já jsem počítal s tím, že budu furt jakoby ve městě, kde mám internet, ale jako by tam nejsem. Jsem na chatě, kde mám omezený přístup, takže bude video tak 4x do týdne, cca. No, doufám, že vám to moc vadit nebude. Budu se teda snažit co nejčastěji zdávat ty videa. No, co bych vám ještě mohl říct? Nevím, vůbec. Jinak hraju multiplayer Call of Duty 4, Modern Warfare. S reperem, tak jsem už to kouknul na jeho kanál. No. Je štěrk, jsem si mohl udělat lopatu. No. Tak. Co jsem tam viděl? Nic. Je, tak je tam další železo. Měli. Ještě tady někde něco vidíte? Jinak vůbec nevím, co bych vám měl povídat. Jo, tam v pravém rohu nahoře, tam můžete vidět takovou mapku. Tak to je Race Minimap. Kdybyste chtěli odkaz ke stažení, tak si napište. Já vám ho dám do popisku videa nějakýho, kdybyste to opravdu chtěli. Jinak můžeme tam dávat ty waypointy, jestli víte, co to je. Lidi, kteří tu mapku mají, tak už to určitě znají. Což to vám ukážu, ty waypointy, co to je. Oh, lucky. Opravdu se vám omlouvám za ty lagy. Mám horší počítač, ale cca do konce prázdniny bych už měl mít novej. Což to bude dobrý. No, tak tam jsme ještě nebyli, takže tady torčku.
ať vidíte. No, kudy teď? Okolo štěrku jsme šli. A koukám, že tady jsme ještě nebyli. Ale vidím, že tamhle jsme. A dochází nám krumpáč. To znamená, že se opravdu musíme vrátit domů. Takže půjdeme asi domů, no. No, uděláme si novej, přepálíme si železo. Uděláme si ironový krumpáč. No a budeme asi pokračovat v těžení. No, jinak mi můžete psát, co byste chtěli, abych jsem dělal v dalších dílech. V dalším díle ještě aspoň těžit. Potom si postavíme nějakou farmu na nějaký to obilí. No. Tak, to je asi všechno. No, dodělal jsem krumpáč. Dřevo nečekaně nemám. Takže tamhle tudy musím nahoru. Takže tam mám své schody. No, šup šup, nahoru, šup šup šup. Teďka ale opravdu nevím, tamhle se směrem. Když podíváte na tu mapku, tak vpravo nahoře, tak tam můžete vidět takový světlej bod. Tak to je ten můj barák, předpokládám. Jako osvětlený, nebo jinak si to nedokážu vysvětlit. Ajajajaj, kudy cesta ven, nevím, vůbec netuším, kudy ven. Myslím, že jsem to našel dobře. No, no, ještě to není teda jisté. Ale tady už to je osvědlený, žádný suroviny tady moc nejsou, takže myslím, že jsem to našel. Takže perfektní. OK. Hej, co se děje? Sakra, tak teď chvíli počkáte, protože já musím vytěžit tady ten stone. No. Jinak za 50 odběratelů bych udělal nějaký speciál. Ještě teda nevím, co to bude, ale máte se na co těšit. Možná nějaký livestream ještě asi ne. No, jsem mrtvej. No, tady můžete vidět další výhodu toho Race Minibub, že když umřu, tak se tamhle ukáže dead point. No, já se ještě nastavím ten set ho, jako ten waypoint jako dům, takže zmáčknete C a napíšete si tam domov nebo co chcete. Je to úplně na vás, pak si tady vyberete barvu, tak já si tam dám jakou. Co mi to líbí. Žlutou tam dáme, tak. A vidíte, máte takhle tady domov, ukazuje se vám tady. Tady se vám ukazuje i jak jste od toho daleko. Vyžme si prostě věci, my jsme chcípli už i tady. Teda, pardon, už tady. Ale ty chcípneš tentokrát. No promiňte, já mám malou citlivost na myši. Ale teďka jsem se dal větší a strašně se mi něco otáčí. Takže já budu muset do příště ještě vyřešit nějak citlivost myši, no. Ježiši Maria. No, 15 FPS to jde. A je to špatný, no, je to špatný, říkám. No, sekeru jsem mnou ztratil, koukám. A pak se vám schovala moje sekera. Aha, tady mám sekeru. Tak. No, pod to. Jdu si asi smazat ten dead point. Tak to smažte tak, že dáte M-ko. M. Tady dáte to waypoints. Tady dáte remove. Tady to kliknete a dáte remove. Ano. Takže dám Berg, tak já jsem to někdy chtěl nastavit ještě jakou blbost. Ano, tady slime chunky. Být takový ty červený flíčky, tak to jsou slime chunky. No. A vlastně, že tam slime chunk snad víte všichni, co je, no. Tak uděláme si krumpáč ze železa. Za tři. Jeva. No, a koukám, že už jen 2 minutky a budu se muset s váma rozloučit. To je škoda, že se vám teda musím rozloučit, no, jak to, mě chybí jedno železo. Ježiši. No, je to škoda, doufám, že se budete těšit na další video. No, to je jedno, tak ještě ty 2 minutky nějak využijem. Tak, dáme si krumpáč, dáme si vypalovat železo. A začne se další barák, ne? Za další,
Promiňte, začne stavit barák, ale teďka mám nějaký lagy. 4 FPS, 5, 6. OK, nevím proč mám lagy. 10 FPS, klesají mi FPS. No, to by se nějaký provizorní barák. Oh, lagy, promiňte, opravdu promiňte za ty lagy. Oh. 1 FPS, 2 FPS. No, je to blbé, no. No dobrý, už mi zase jede. Pane bože, co s tím je? Jaj, sakra, pane bože, co se to děje? Ježiši, opravdu jsem omlouvám za to. Vůbec nevím, co se to děje, no, už to asi je v pohodě. Tak já se z toho fakt zblázním. No, seknul se mi celý Minecraft. Tak já se s váma loučím. Takže u dalšího videa. Čau.